Ahoj, dobrý den, je tu nový týden živě s Davidem. A s Vláďou. A hlavně s NZFkem. A nepříliš zajímavým faktem, nejenom pro tento týden, je fakt, že ačkoliv vypadáme, že jsme takhle hezky vedle sebe, tak ve skutečnosti dodržujeme veškerá pravidla, co se týče covidu. A ten Vláďa vedle mě, on jaksi není. Ano. Jsou dokonce tak daleko, že musíme na sebe halekat. Davide! Vláďo! Nevrači na ten týden. Krátka to lepíme softwarově k sobě. Přesně tak. V uplynulém týdnu jsme se dočkali jednoho výročí a toho, že Chrome OS slaví 10 let. A to je ten systém, o kterém jsme si všichni mysleli, že Google ho zařízne po roce a že to umře, ale ne, vydržel tady s námi dekádu. Jo, 10 let je skoro až neuvěřitelná doba na to, že je to věc od Google, protože jak si připomněl, tak tam bývá jako velice časté to, že se něco zkusí a potom se to zařízne. A i to je vlastně jednoznačná známka toho, že to dává smysl. A třeba se nám to tady z Česka nemusí zdát, ale Chrome OS je v Americe docela oblíbený a velice se chytl ve školství. Takže tam Chromebooky z Chrome OS opravdu valí a Google se to vyplácí. Takže dává to smysl i nadále, ale je fakt, že za těch 10 let jsme se tam dočkali docela dost výrazných proměn. Ano, vlastně na začátku Chrome OS byl systém, který byl čistě postavený na Chromu, tam vůbec nic jiného nebylo a byl to ta jenom systém s prohlížečem. Od té doby tam přišly podpora různých nativních aplikací pro Chrome OS, ty ve finále zmizely. Teďka tam jsou ale aplikace pro Android a společně teda s 10. výročím teďka si Google přichystal i nějaké lepší propojení. Dá se tam sdílet obrazovka, posílat snadno soubory, notifikace to umí zrcadlit a nějaké ty další vychytávky drobné. Ano, ano, takže ten systém je jako pořád lepší, použitelnější a obzvlášť na takovéto užití jako takový ten jednoduchý terminál k internetu. Je to fakt výborná věc, protože to rychle, neřešíte tam nějaké ty aktualizace a tak to všechno probíhá na pozadí tak nějak samo. A je možná škoda, že těch Chromebooků vlastně u nás není víc. Je to škoda, protože takové ty základní funkce pro běžného uživatele tam prostě jsou. Ten systém běží rychle, je tam ta hlavně prohlížeč, takže nějaké třeba desktopové Office tam nenajdete, ale můžete si nainstalovat třeba aplikace pro Android, pokud byste vyžadovali něco specifického, ale umí to i třeba takové vychytávky jako virtuální plochy, co umí sami Windows vlastně a plno jako dalších drobností a hlavně už to vypadá jako tak dospělé, jako operační systém, když se člověk dívá na ty screenshoty. Mám pocit, že lidi se bojí dvou věcí. Jako pořád je tady možná i neinformovanost v tom, že ten systém je v češtině, že je to prostě ano. Jako jak Android, prostě počeštěný. A za druhý, že ten systém je schopen fungovat i offline. Jo? Když je nějaký výpadek, tak ty webové aplikace, typicky od Google, jo? Tak Gmail, projdete si poštu jako i offline, promažete a tak, až se připojíte, tak se to zaktualizuje. A stejně tak, že ty Google dokumenty jo, můžete psát i bez přístupu k internetu, ale samozřejmě je to jinak na ten internet velice jako vázané. Takže ale tady tohle se bude lepšit, protože vlastně Google teďka sám říká, že PWA aplikace, což jsou ty webové stránky, které se instalujete do počítače, se budou vylepšovat a bude hlavně nutit, aby měli offline režim. Takže bude tam čím dál víc prostě webových stránek, které budou běžet offline. Jo, takže je to použitelný, je to prostě jo, i v tom offline, když prostě zrovna no, by se s tím jelo někam na cesty a potřebovalo se ve vlaku napsat něco, tak klidně se to dá, i když zrovna se pojede tunelem. A je to použitelný. A tak je fakt jako škoda, že je toho málo. Nicméně je to i motivace třeba se podívat, když vybíráte nové notebooky, třeba na notebooky bez operačního systému, protože člověk ušetří pár tisíc třeba za to, že tam Windows nejsou a pokud vám jde o vlastně nějaký kancelářský stroj, tak třeba Chrome OS může být alternativou. No. A nemusíte jít třeba do Linuxu, je tak, jak je to takový tradičnější. Byte zrovna ten oficiální Chrome OS od Google, myslím, že nejde jen tak snadno sehnat. To je fakt, že tam se musí do toho Chromium OS, vlastně do toho vývojářského. A tam to není úplně ono, tam ne všechno musí fungovat tak. A tam můžou být nějaký zádrhely. Ano, nicméně aspoň za zkoušku to stojí. A rozhodně taky, co stojí za to, tak koukat po těch originálních Chrome OS notebookích v obchodech. Protože jak víme, teď je nedostatek jak grafik, tak hardwareu všeobecně, i těch notebooků, ale těch Chromebooků tam pořád jako
nějaký jsou i u nás v Česku. Ty většinou totiž pilou tak nějak mimo radar, že neprodávají se prostě se málo, takže... nicméně jsou a jsou to zajímavý stroje a ten systém samotný je taky zajímavý. A hlavně ukazuje budoucnost, nebo to, že je to nějaký směr pro běžného uživatele, kterému prostě stačí jednoduchý počítač a díky tomu, že tam není nějaký balast navíc, tak to prostě běží rychle i na horším hardwareu. Jo. A nejen to, že to běží takhle, tak vlastně to ukazuje i cestu pro Microsoft, protože Windows 10X jdou přesně směrem, jako jde Chrome OS. Prostě Microsoft to svým způsobem skopíroval, odstranil prostě balast a teďka se bude snažit jít přesně proti tomu. Jo, a to jsi řekl správně. Jede to i na horším hardwareu, takže při tom vybírání těch notebooků ho můžete vidět, jako, že jsou tam nějaký Celerony nebo Pentia, jenomže to nelze porovnávat s tím, jak je svížnej Windows na takovém procesoru. Hlavně je tam výhoda, že je to prostě Chrome, takže on se na pozadí zcela sám aktualizuje, není tam třeba nějak do toho zasahovat. A já vím, že jsem před lety koupil tetě Chromebook. Od té doby vůbec netuším, že ho má, protože ten Chromebook prostě běží už dávno, teda není podporovaný, ale je prostě rychlý, pořád funguje a prostě funguje. Není s ním jediný problém. I ty aplikace na to, když tak jsou, v obrázek upravíte, i nějaký video se dá, když tak stříhnout v nějakých, jako těch, řekněme, webových aplikacích. Jo. Není to třeba tak jako na nějaký ty sofistikovanější úkoly. Ten Chromebook má 7 let. Pohodlný. A furt běží. No vidíš to. Tak to pohodlný. Je člověk, když potřebuje dělat něco speciálního s určitým programem, tak samozřejmě musí potom šáhnout po nějakým plnohodnotným systému. Ale jinak fakt jako Chrome OS, 10 let je tady a myslím si, že dalších 10 let minimálně bude. Takže jo, musíme brát na vědomí. Další zajímavou novinkou je fakt, že Toyota začala v Japonsku stavět svoje Woven City, což má být takové oddělené město nebo městečko, nebo spíš taková dědina, ale prostě to má být naprosto izolovaný ekosystém, na kterém se budou testovat nejnovější technologie. A vypadá to jako šíleně, nicméně oni na tom teď opravdu už začali pracovat. To mě na tom překvapuje asi nejvíc, protože my jsme o tom slyšeli už před rokem, není to až jako taková... Ono už je to dva roky vlastně, ne? Nebo to je jedno. Už to další dobu, není to vyloženě jako novinka, ale mě na tom fakt prostě překvapuje, že do toho šli a začínají tady stavět takové futuristické město. A oni to představili totiž na CESu, tak to už bude fakt jako dva roky, jako koncept, jako takovou vizi, co by se dalo udělat a že by to bylo úplně úžasné na testování robotů, autonomních aut, ale i všech možných systémů chytrýho města, domácností, domů a úplně všeho, jo? Včetně, já nevím, kanalizace, výroby elektřiny a do toho ta doprava a všechno, jak by to mohlo fungovat. Jo? Říkali si, to by bylo dobré mít jako na to úplně zaizolované město, které vlastně bude fungovat jenom na těchto technologiích a v praxi pak uvidíme, jestli se to opravdu tak vyplácí, tak jak se zdá, že by to mohlo fungovat, jestli to bude ekologický, efektivní, ekonomický a tak. Jo? No a tak to začali fakt dělat. Má to být město na rozloze 70 hektarů, což jako není moc. Není to moc, je to nějakých 16,5 Václaváků, když by vás to zajímalo. Nebo... A právě tam... Nebo řekni to. Nebo to je, myslím, že 11 O2 Arena? Tak nějak, nebo je to... Nebočky, O2 Arena je menší než na Václavák. Hele, je to 98 O2 Arena. 98, zpětlo. Nebo je to 18 miliard 50 korun vyskládaných vedle sebe. Ano, je to hodně. A nebude tam ani teda žít moc lidí. Mělo by tam být nějakých 2000 lidí, což je mimochodem 0,12 bruntálu. Jste si to představili? To jako není moc, ale ubytovaných tam bude jenom nějakých 3-4 stovky lidí. Takže... Jo, natrvalo takhle. Ano. Budou to převážně vědci a jejich rodiny a tak, a kteří tam budou chtít bydlet, ne, že to dostanou příkazem a budou se chtít zúčastnit v podstatě tohohle experimentu a budou muset využívat opravdu ty zdroje, které jsou přímo v tom ekosystému a nějak v tom žít. Všechno by to mělo být napájeno vodíkem, respektive vodík tam má být jako hlavní takové nosné médium energie. A využívat se bude samozřejmě solární energie a všeho možného. Jako, vypadá to zajímavé, já jsem zvědavý, jak to prostě bude fungovat a co všechno za technologie se jim tam podaří nějakým způsobem zařadit a aplikovat. No. Hlavně by to mělo být právě i na tu třeba dopravu a infrastrukturu, byť je to opravdu město, které je veliký, jak já nevím, 18-jamkové golfové hřiště, jsem chtěl říct. Tak
se tam dá toho postavit docela dost. Dá. Jo, těch baráků tam může být a víme, jak v Japonsku jsou ty města koncipována, že opravdu je tam velká hustota té výstavby. A v tom se budou pohybovat ty autonomní auta bez nutnosti regulace nějakých úřadů. Právě, to jsem chtěl říct, že by to mohlo být zajímavé, že by mohlo být konečně nějaké město, kde se třeba může říct, hele, teďka tady budou jenom autonomní vozidla a prostě budou. Vyzkoušet právě, jak to bude fungovat prostě v reálu. Jo? Teďka třeba v týdnu i Waymo se pochlubilo se statistikama, kolik by dokázalo zabránit nehod, které se vlastně reálně staly. Oni vzali nějakých 100 nehod vlastně z těch míst, kde oni testují ty auta, poradili to svýma nějakým testovacím softwarem a vlastně zjistili, že nějakých 88% nehod by dokázali zabránit. A stačilo, aby jenom jedno z těch dvou aut, nebo to jedno konkrétně tedy havarovalo, vlastně vyměnili za Waymo a dokázali. A vlastně ta nehoda by se vůbec nestala. Takže mě fakt zajímalo, jak to prostě bude fungovat v tom reálném městě, kde prostě boužíte stovky. Jinak samozřejmost jako nějaký doručování drony a podobně, to je jasný. No ale všechno by to hlavně měla řídit umělá inteligence, jo, co se týče nakládání s těma energiema, jo, všechno, celou tu infrastrukturu toho města, ať co se týče dopravy, tak třeba nakládání s odpady a všecko by mělo být řízeno automaticky. To už zní naprosto děsivě. Pomocí a já jsem zrovna v tomto týdnu po večerech se skejsnul u nového seriálu od Netflixu, který je přesně podobný z post-apo budoucnosti, kde celý to lidstvo řídí prostě umělá inteligence, která se rozhodne vyvraždit. No takže... a tohleto je začátek, jo? Takže Japonci už to tady začínají stavět. Nicméně zase účelem je, že bychom se nechali řídit a vyvraždit umělou inteligenci, ale třeba jestli právě tady ty prvky umělé inteligence, což víme, že je vlastně takové strojové učení, jako nepřijdou na něco, jako kam se to jako vyvíjí a jestli potom vlastně ten poznatek o tom, jak třeba jsem říkal, nakládání s odpady nebo já nevím, co tam je, jako tak jestli se potom nebudou moc ty poznatky aplikovat v nějaké míře vlastně do našich reálných životů v běžných městech. To bude to nejzajímavější, že tady to může znít jako výstřelek, ale reálně se tam můžou objevit nějaké věci, které pak můžou pomoct prostě ve standardních městech. Takže tohle to budeme sledovat, to nás hodně baví a zajímá. Kdybyste se tam chtěli podívat, tak je to vedle obce Susonokini Takamura. Ano, pod horou. To učil vyslovit. A pod horou Fuji je to. Je to pod horou Fuji, budou tam krásné výhledy z okna a podobně. No. Je, na to se těším. To tam normálně si musím přičít jen zaletět. No, to si asi nezaletíš. Hlavně to ještě nestojí, to bude pár let trvat, než oni to vybudují. Bude to stát strašných peněz, ale myslím, že to bude stát za to. A teď už pojďme trošku víc rychle na další novinky z minulého týdne. Mě zaujala hardwareová a to týkající se pevných disků, kterým evidentně ještě neodzvonilo a tím myslím ty klasické plotnové disky. To jsem teda překvapený, protože bych čekal, že všichni SSD. Jasně, SSD taky jsou levnější a větší, ale zároveň se nám pořád vyvíjí i ta technologie plotnových disků, které by měly teďka se zvyšovat, co se týče kapacity, až na 100 terabajtů a samozřejmě zatím je nějaká technologie. U ploten můžeme tu kapacitu zvyšovat buď tím, že přidáváme plotny a nebo zhušťujeme zápis. Tak ploten už tam není kam moc přidávat v tom standardizovaném těle. A co se týče zhušťování zápisu, tak klasicky už to jako moc nejde. Ale zjistilo se, že když se použije laser a zahřeje se vlastně v místě vlastně toho zápisu ta plocha, takže tam potom umožňuje se dát ještě hustější zápis a této technologii zvané HAMR. Ano, je to... Tak, je to prostě kombinace zahřívání a toho magnetismu, kdy nám to umožňuje udělat ještě hustější zápis, tak toho se začne teďka využívat a v průběhu dalších 4 let bychom se měli dočkat těchto vysokokapacitních disků a pak jsou to tam super, pořád ještě možnosti, jak to dál rozšiřovat. No, takže... Prostě, když někdo potřebuje velkou kapacitu, tak aspoň ale jako pořád se, těle. No. Jako jo, třeba pořád se využívají pásky, že jo, v datacentrech a podobně, protože mají obrovskou kapacitu. Já myslím, že těm pevným diskům, tady těm klasickým, tak jen tak neodzvoní, protože právě jsou tady ještě možnosti, jak tu kapacitu zvyšovat úrovní. U hardwareu zůstanu, mi totiž zaujala zpráva, že Mastercard a Samsung vyrobili druhou generaci jejich platebních karet se čtečkou otisků prstů. To je vlastně, když
tím platíte, tak to rovnou vezmete tu kartu, zasunete a stačí mi vlastně prst na té čtečce a rovnou prostě je zaplaceno, nemusíte zadávat nějaký PIN na tom terminálu a takhle. Přitom je to super, byť samozřejmě já to nevyužiju, protože platím telefonem, ale prostě mnoho lidí nechce platit telefonem, bojí se toho nebo nemá třeba telefon s NFC. Takže tady to, díky té kartě s tou čtečkou prostě je tam ta přidaná bezpečnost, nemusíme vůbec někde vyťukávat PIN, což já obecně nerad dělám prostě v obchodě, všichni na tebe koukají a ty tam máš vyťukávat PIN nebo i v bankomatu, takhle se to dá pěkně vyřešit. Jo, dobrý, no, jako ta karta tam taky neodzvonilo, jo, to je takový jako že zachraňujeme ty starší technologie. No, a tady už to vypadá, že by se to mělo dostat nějak víc prostě do výroby a dokonce i do bank. Takže a tomu fandím. Jo, dobrý. No. Zajímavý novinky. No. Dalo sobě vědět také Qualcomm, který vyvíjí zase že, další generaci svého chipsetu Snapdragon 8CX a dává vědět, že by měl být vysoce optimalizován pro běh s operačním systémem Windows 10, ale i s Chrome OS, o kterém jsme tady mluvili, nebo i vlastně na Linux a podobně. Zkrátka je nám tady vzorem Apple M1, který nám ukázal, že to jde dělat zase ještě o něco líp a ta optimalizace může fungovat fantasticky a teď teda i ostatní výrobci vidí, kudy vede cesta a třeba také Samsung jo, super, no. U svých nových chipsetů už vlastně přemýšlí, jak tam integrovat daleko ještě výkonnější grafické jádro od AMD, celé to optimalizovat, aby to fungovalo tak, jak to ukázal ten Apple. Prostě budoucnost patří ARMu a tady těm moderním operačním systémům. Ale vypadá to tak, no. Vypadá to tak, všichni do toho šlapou a Apple nám to zase jako nastartoval a rozčísl. Tam je zase výhoda v tom, že Apple to nastartoval, ale Microsoft už byl připravený, takže tím pádem teoreticky tady stačí jen dohnat hardware, ale software už je tam prostě na to nachystaný. Je to, ale ta optimalizace, i když se Microsoft to stále snaží tady už taky pěknou řádku let, tak mu to furt nejde. A zase musel přijít ten Apple s tou M1, zase to ukázat, jak to má fungovat. Jako vždycky, ale na druhou stranu to není situace, že Apple přišel a Microsoft teď začne. Microsoft už začal, takže byť je samozřejmě pozadu, to prostě je. Tam jde o to, že Microsoft samotný nemá úplně pod kontrolou ten hardware. Jo? A tady je vidět, že je to takový ping-pong, jo? Že nejdřív začne Microsoft, potom to a oni jakože spolu na tom pracují, ale je pořád potřeba nějaký ty impulzy na jedné straně, na druhé straně, každému se to hodí zrovna každý rok nějak jinak do obchodního jako, nebo business plánu. Teď se to tak nějak sešlo, protože je tady asi vidět, že to prostě jde u toho Apple, takže Snapdragon do toho taky, teda Qualcomm do toho taky teďka šlápl zase z té strany té větší optimalizace a mělo by to všecko fungovat. No. Všichni větří obchodní příležitosti. Já u Windows ještě zůstanu, protože na podzim se dočkáme nejen nového vzhledu jako takového, ale i ikonek. A my jsme si tady před natáčením hádali, že tam nejde vidět žádný rozdíl. Tam není rozdíl. Ale je tam docela velký rozdíl v tom, že... Není tam rozdíl. A ty ikony krásně ukazují to, kam se Windows vydává a to znamená, že všechno bude zaoblenější. To se nevydává nikam, protože tam není rozdíl. To je zase marginální, totální krávovina. Místo toho, aby se tady řešilo jako nějaký opravdu nějaký posun toho systému, opravdu nějaké jako větší změny koncepční, řekněme, i ve výhledu dalších let, ale tak, aby se opravdu staly, aby se na nich začalo pracovat, tak se teďka zase půl roku budou řešit, jestli jsou ikonky kulatější. To už se... Ano, vlastně desítky jsou po vzoru osmiček striktně hranaté, teďka od podzimu budou zakulacenější, takže Microsoft tomu prostě překreslil ikony. A já tak trošku doufám, že... jsou jenom, já nevím, to se liší na fakt, úrovni pixelů. Takže liší se drobnostmi, takže běžný člověk si toho pravděpodobně vůbec nevšimne. Toho si všimnu, tak možná já. No ale teď to jako představili, jako, že teda jedna z těch hlavních změn na Windows. Budou to mi nové ikony. Já jsem tak trošku doufal, v momentě, kdy to oznámí, že překresli i ty starý archaický prostě uložit a všechno ostatní. Ne, a samozřejmě se jedná o ty ikony, které jsou v rámci moderního prostředí. Co se týče moderního prostředí, tak to už by mělo být čím dál víc dominantnější v rámci Windows 10 X-kách by to... Co se týče standardních desítek, tak tam těžko říct. Celý. A co se týče Windows 10 X, tak ty už by měly být pouze postavené na moderním prostředí. No. Takže tam už by to mělo být zcela jednotné. Tam uvidíme, až ten systém Microsoft oficiálně ukáže. Takže nelze říct dopředu. Vždycky ale stačí, těch desítek stačí blízou prostě, tady do ovládacích panelů, tady něco vybrat. Ty už právě nemáš používat. Já vím, že nemám, ale já nevím, proč tolik prostě let trvá, jako, že tady ty dialogy některé jsou fakt pořád... Tyjo,
No jasně, no, jak správce zařízení, furt tady ty starý hrůzní. Je to furt hrozivé. Trošku mi mrzí, že tam ty ikony prostě zůstanou, ale tak bylo by to příliš náročné asi. Co se týče softwarového vývoje, pojďme se podívat do Brna radši. Tam jsou nám teďka daleko lepším vzorem, jak by to mělo vypadat. V Zoneru totiž šlápli do vývoje Fotostudia X, což je, že jo, ten známý program na fotky. A mě je sympatický, že si uvědomili, že stále větší prostor by měl dostávat také video, že vlastně i z těch foťáků teďka lezou jako živo videa. A tak tam v podstatě v pozadí toho Zoner Fotostudia nám vzniká už docela použitelný video editor. A teď v týdnu jsme se dočkali právě velké aktualizace Zoner Fotostudio X, ve kterém ten video editor už je dostupný, takže pokud máte, můžete to vyzkoušet. A přibylo tam spousta fakt takových užitečných funkcí. Vypadá to super a konečně je tam nějaká větší změna, která to zase posouvá prostě trošku dál. Není to jenom nějaká tam drobnost, kterou prostě oceněno pár fotografů, takže za mě jako super a těším se, jako, kam až se to vyvine, prostě jak moc to bude schopné, prostě co všechno to zvládne. Já myslím, že oni sami jako pořádně ještě neví, jak moc velký to video tam v tom bude hrát roli, ale podle toho, jak to teď aktuálně je koncipované, tak mně to připadá, že teď to tam je tak trošku schované v tom programu, jo? Musíš až na tu kartu vytvořit, pak dole video a to. A mě to tak nahrává jako je myšlence, že by mohlo v budoucnu vzniknout Zoner Video Studio, dávalo by to smysl a jo, byl by takový videostřižna. Je mi na tom sympatický, že je to takový přehledný, teďka tam přibyly fakt všechny takové důležité funkce, když si chcete udělat video z dovolené, nemusíte mít oddělený ještě video editor, všechno zvládnete v tom fotostudiu a jo, to je dobrý. Je to sympatické, vypadá to fakt super. Jo, to je zase tak. Zase jsme se dočkali v rámci nějakého softwaru nějaké pořádné dávky inovací. To mám vždycky rád. Ano. Takže to je Zoner Fotostudio. Snad se Microsoft třeba nechá učit, co se týče Windows, kdyby nám tam dal také nějakou várku pořádný inovací a nejenom pár pixelů jinak na ikonkách. Tím bychom to mohli už uzavřít, jo? Novinek bylo samozřejmě mnohem víc, mám to otevřených ještě spoustu záležek, takže se můžete podívat k nám na živě, Mobilmániu. VTMK, všechny naše další weby, bylo toho opravdu hodně v tomto týdnu. Ano, my takhle v týdnu živě vždycky vybereme to nejzajímavější a to, k čemu je aspoň co říct, takže to si zopakujeme zase za týden a při dalším týdnu živě. Přesně tak. Ahoj. Tak naschle.